Nic, to není zajímavé, jak to chodíte jenom s nějakou akcí. Já myslím, že animál už mluvka, A ty jak jsem se na to díval, tak tam začala být hudba, já jsem myslel, že tam běž namixoval hudbu k tomu ještě jako, ne, to bylo z televize, já říkám, dobře to málo udělat, je, protože mě to napadlo, že to je z televize. To tlusté David tady 3krát prošel, myslím, tam by nohy byly vidět. Tam se číhá na něco? Venku by to bylo jinak. No jasný. To dlouho třeba nebude, já si uvědomí převahu a... No tak ono je zatím v štěně, tak ona, ta je vlastně dospělá už, no tak. Ale za jakou to dobře, že se nebude, protože by měla odskovanou. Tak štěně to se nemůže bát taky. No, jak je to. Obligace jednou a...